Dneska jsem dal dokupy pár typů a pár způsobů, díky kterým se můžeš zlepšit co nejrychleji. Pokud jste nový hráč nebo si hráč, kterému se nějakým způsobem nedaří, tak tyhle způsoby stačí praktikovat třeba týden a už po týdnu uvidíš nějaký rozdíl. A je úplně jedno, jestli hráš na konzoli nebo na počítači. Tyhle způsoby fungují pro obě tyhle platformy. Doufám, že si bude vidět, být, doufám, že v něm najdeš nějakou hodnotu. Pokud jo, byl bych moc rád tvůj like a za můj kanál pojďme rovnou na první tip. Prvním typem, jak se zlepší jako začínající hráč nebo jako hráč, který ještě nemá tolik zkušeností, je zkrátka hrát jedna v jedničky, ale s hráčem, který je třeba tak desetkrát lepší než si ty. Pokud máš teda kamoše, který dejme tomu Fortnite Grandi 24 a je v tom opravdu dobrý, tak nejlepší věc, co můžeš teda udělat, je, že z toho kamoše vezmeš do kreativu a budete spolu hrát jedna v jedničky. Právě tady se naučíš nějakým způsobem nabírat ty zkušenosti proti desetkrát lepšímu hráčovi, naučíš se nějakým způsobem zvyknout na ten tlak toho lepšího hráče proti tobě a zkrátka se nějakým způsobem naučíš tu hru vnímat z vyššího levelu, ne z toho začátečnického levelu. Je to úplně stejné situace, kdyby si chodil do posilovny a cvičil si třeba dva roky ze stejnou váhou. Prostě ty svalty nerostou, protože nemáš žádný progres. Ale když budeš postupně ty váhy navyšovat a budeš si stále přidávat, tak tam uvidíš nějaký progres a budeš zkrátka lepší. very strong oh my knee place yes, my muscles are getting bigger. A takhle to funguje i prostě ve všech kompetitivních hrách, nejenom ve Fortniteu. Čím těžší oponenta proti sobě máš, tím více zkušeností od něho pobereš, zvykneš na ten tlak a naučíš se zkrátka nějakým způsobem hrát ty určité situace. No a na tohle jsou jedna vejničky, fakt úžasná věc, protože v jedna vejničkách nemáš nějaké prostě prostory, kde se lutíš, kde prostě nějakým způsobem nabíráš materiál, zkrátka stavíš a hned fajtíš. A to je ten rychlý progres. Když se prostě nezdržuješ nějakým lutěním, nějakým prostě game sensem, ale zkrátka fakt trénuješ mechanické hraní aim proti třeba desetkrát lepšímu hráčovi. A trénuješ to svížně za sebou. Proto jedna ve jedničky. Já sám jsem nikdy kompetitivní hráč nebyl, nejsem a nebudu, ale z tohle hlediska můžu říct, že jsem měl kámoše, kteří prostě hráli Fortnite celkem dost na dobré úrovni. A vždycky, když jsem si s nimi dal nějakým způsobem třeba jedna vejíčky každý den, tak potom jsem byl v public celkem dost lepší a měl jsem hlavně větší sebevědomí. Protože jsem měl něco odehrané proti tomu lepšímu kámošovi. No a právě proto jsem v reálných hrách zvládal podstatně lépe takové ty stresové situace, kde na tebe jako na hráče vyvíjený nátlak. Takže bod číslo jedna, najdi si oponenta, který je podstatně lepší než si ty a začněte proti sobě hrát jedna v jedničky. Pro něho to bude prostě easy killy a pro tebe to bude trénink. Takže je to vlastně svým způsobem win-win pro obě strany. Bod číslo dvě, jsou se na killy a ne na body. Tohle platí zejména pro hráče, kteří teda hrajou areny logicky, když se tam vyskytují body. A chyba, kterou většina začátečních hráčů dělá, je ta, že se zkrátka soustředí na body, které v areně mají. Tím pádem kempí, hrají placement a zkrátka sbírají body do sbírky. Jenomže ty body ti nějakým způsobem nepřidají tvůj skill a reálně nějakým způsobem neurčují tvůj skill nebo to, jak jsi dobrý nebo špatný. To, co určuje tvůj skill set a to, jak jsi dobrý a to, co tě zlepšuje, jsou zkrátka kily. Protože kill od kill se zlepšuješ, trénuješ jak mechaniku, tak celkové vnímání té hry v těch určitých situacích. A právě tohle je ten podstatný bod, který tě potom posouvá dál. Takže místo toho, aby si hrál na placement, na viny, na body, hry spíše na kily. Snaž v každé hře získat co nejvíce kilů a zkrátka hrát agresivně. Protože když se tu hru naučíš opravdu hrát dobře, tak ty body potom přijdou sami. A věřím sám za sebe potom budeš mít i lepší pocit, protože budeš vidět, že ty body máš opravdu zasloužené a že tu hru umíš ovládat. V minulém videu jsem slíbil, že se podíváme na sluchátka od Xiaomi, no a taky to dodržím. Rychle bych chtěl představit sluchátka od Xiaomi Redmi Buds 4. Za svou cenu do sluchátka nabídnu například režim ANC, který nabízí celkem tři úrovně režimu. Tohle ANC vlastně potlačuje nějakým způsobem hluk, který je kolem tebe, takže díky tomuhle režimu nebo díky této funkci se vyhodnáš, poslech hudby fakt na maximum. Sluchatkám taky samozřejmě disponují dotykovou plochou, jak to mají například Airpody, na kterou když zaklepeš, taky nějakým způsobem ty sluchátka ovládáš. Díky tomu teda můžeš zvednout či položit hovor přeskočit hudbu anebo hudbu pozastavit. No a jak jsem zmiňoval v předešlé recenzi, tak sluchátka perfektně komunikují s náramkem, který jsem zmiňoval v předešlém videjku. Jestli tě sluchátka zaujala, tak ti na ně nechám odkaz v popisu videjka. Xiaomi, děkuji za zaslání, no a my pojďme pokračovat. S se teda přesuneme na třetí bod tohle videjka a tenhle bod už se natočí ani tak okolo Fortniteu, jak spíše okolo mentality a celkově okolo psychiky hráče. Tohle je bod, který hodně hráčů podceňuje, anebo dokonce ani o něm neví, a to je to, že mentalita a celkové psychické zdraví je strašně důležité nejen ve Fortniteu, ale celkově ve všem, co děláš. Protože můžeš mít nahráno klidně 1000 hodin plus v nějakých kratých mapách, v nějakých aim mapách, ale když se zkrátka nebudeš cítit dobře a komfortně, budeš mít třeba málo spánku, nebo prostě špatné stravovací návyky, málo pohybu. Tak to všechno se odrazí v tvých kognitivních funkcích, to, jak vlastně tu hru budeš vnímat, to, jak budeš přemýšlet tvé rozhodování, no a ve zkratce to ovlivní celé tvůj gameplay. <tějí> Ono to může znít teďka dost vtipně, když ty prostě řekne, že hej, chci být lepší, tak mám mít zkrátka spát, nebo jak jsi to myslel, tak ve své podstatě ano, protože ten spanek je zkrátka alfa omega všeho, co v životě děláš a Fortnite je věc nebo hra, kde zkrátka potřebuješ nějakým způsobem tu energii, potřebuješ ten fokus, potřebuješ se soustředit a ještě k tomu kompetitivní Fortnite, kde prostě musíš dělat fakt správná rozhodnutí. As in It controls every aspect, from coordinating muscle memory to making decisions under pressure. Celkově i takový ten zdravý životní styl, jako pohyb, spánek a takové ty dobré stravovací návyky, rozhodují potom o tom, jestli prostě máš dobré reakce, nemáš dobré reakce, jak v ní máš hru, jakou máš náladu, jaké máš rozhodování a to všechno jde ruku v ruce s tím, jak se cítíš a jaké máš potom ve Fortniteu z dlouhodobého hlediska výsledky. A tohle je věc, kterou spousta hráčů a spousta youtuberů, kteří třeba točí ty Patrickem Fortnite, omí a myslím si, že tohle je jedna z těch nejposlednějších věcí. Doufám si říct, že i ten základ, protože na psychice je potom postavené všechno. Kognitivní funkce rozhodování, reakční doba a tak dále. Proto tady jsou vlastně firmy, které dělají takové ty připravky pro hráče, jako je například Game God, nebo Instinct, nebo Madmonk. A to jsou všechno připravky, které ti nějakým způsobem stimulují nervovou soustavu proto aby se nějakým způsobem soustředila. Ale problém je v tom, že tohle všechno uměle a z dlouhodobého hlediska to asi není úplně něco, co bys chtěl užívat pravidelně. Takže vždycky je lepší se k tomu nějakým způsobem dostat tou přírodní cestou, jako je například pohyb, strava, a hlavně zdravý spánek. Fajn, takže teďka končím teda roli psychologa a pojďme na poslední bod, čtvrtý bod to levríka, a to je nastavení. Největší blbost, kterou můžeš udělat jako hráč, je to, že si zkrátka skopíruješ cizí nastavení. V mnoha případech to bývá nastavení od nějakých prohráčů, jako například Mongrel nebo Savič. A myslíš si, že s tímhle nastavením prostě bude žitovat třeba 20 bomby každou hru, což je nesmysl, protože každý hráč je jiný, každému vyhovuje něco jiného. No a když Mongrelovi vyhovuje senzitivita třeba číslo 7, tak to neznamená, že ta stejná senzitivita bude vyhovovat třeba tobě. Mám v plánu udělat nějaký update videjka, jak najít sensitivitu a celkově nejlepší nastavení pro sebe samého, kde to vyzkoušet a jak to potom efektivně ve hře používat. Takže pokud chceš vidět takové ty videjka na kanále, tak budu moc rád, když mě podpoříš skrz like anebo odběr. Po případě můžeš napsat do komentářů, jestli to chceš vidět nebo ne. Každopádně ta nejposlednější věc z tohle bodu je tam, že když už si teda nějaké nastavení najdeš nebo třeba skopíruješ, tak je opravdu podstatné to nastavení používat a neměnit ho každých pět minut, protože tím vlastně nějakým způsobem zdehonocuješ ten efekt té svalové paměti, protože a celkově aim funguje na způsobu svole paměti, muscle memory v angličtině, kdy vlastně ty nějakým způsobem trénuješ na nějaké senzitivitě a ty svaly se nějakým způsobem zvykají, že prostě jo, takový flik musím udělat, abych udělal třeba 360, takový flick musím udělat, abych třeba udělal polovinu tohle pohybu a tak dále. No a ta svalová paměť, kterou vlastně trénuješ, je přesně to, co vlastně získáváš postupem toho tréninku a hlavně opakovaním, takže pravidelné hraní na stejné senzitivitě a na stejném nastavení. To stejné potom samozřejmě platí pro bindy, jo, když prostě hráš dejme tomu dva měsíce na nějakých bindech a potom si úplně přebinduješ nějakým způsobem třeba zeď, schody, anebo weapon sloty, tak potom ta hra bude obtížnější a zase ti bude trvat nějakou dobu, než si na to nové nastavení zvykneš. Takže nastav si nějaké nastavení, které ti vyhovuje, najdi si nějaký aim a na tomhle nastavení prostě vydrž a trénuj ho. Když si budeš držet těchto těch čtyř bodů, které jsi v viděl, tak ti garantuju, že do ty neuvidíš nějaký progres. Důležité věřit v ten proces a nechtít všechno hned, protože nic nejde Jestli se ti takový koncept videí líbí a chtěl bys ho vidět i dále na tomhle videu v budoucnu, tak budu moc rád, když ho podpoříš skrz like a odběr na tenhle kanál. Jestli máš nějakou otázku, tak se na ní neváhej zpět v komentářích pod tím videem a buď já nebo moje komunita ti na ní odpovíme. Díky moc, měj se pěkně, no a my se uvidíme u nějakého dalšího videa. Zatím, čus.